Tohle to je náš domeček, který postavíme a na něm bude viset ne takováhle vlajka, ale tamhle ta, to je náš rodinný znak. No, tak to běž tam po to. No, já to mám říct. No, řekni. To jsou totiž naše jména. Tadyhle je, tady na tohle je vědecky, tohle je P, jako Petr. Na druhé straně druhé P, jako druhý Péťa, to je malý Péťa. Tadyhle je E, jako Emma. A tady nahoře je B, jako Barbora. Takže takhle jsou počáteční písmena našich a tady uprostřed je velké A a T. A to by měly být naše budoucí děti. Nevím, jestli se to podaří. Se nám je dá, jde zhora. On je to všechno takový legrační, jak se to vždycky vrací zpátky a zpátky a zpátky. Tak já jsem taky z rozvedené rodiny, taky jsem z toho samozřejmě neměla radost. Hrozně jsem si přála, aby jsem se nerozvedla. Asi to tak je, prostě, že čeho se člověk nejvíc bojí, tak vždycky přijde. Hrozně jsem si nepřála, abych to té Emě jako dopřála ten rozvod. A u nás to bylo opravdu složitý, díky tomu, že tatínek je cizinec. Ale s odstupem času, protože Emě byly 3 roky, když jsme se rozvedli, a je jí 9, takže 6 let. S tátou má naprosto vztah, který je prostě normální, jako je to táta, je to dítě, baví se spolu po telefonu, každý měsíc tam jezdí. Na začátku to bylo velice složitý, protože měsíc a měsíc, měsíc byla u mě, měsíc u táty. Kore tenkrát, můj bývalý manžel mě postavil před hotovou věc a musím podotknout, mě každý klepe na rameno a říká, to jsi dobrá, že si tu střídavou péči dala. Ale já jsem se chtěla rozvádět a myslím si, že chtěla jsem ten konec, takže jako pro ty ženy, který se nechtějí rozvádět a ten muž přijde s tím, že si našel novou ženu, tak to bude mnohem těžší a ocením každou, která to dokáže. Ale musí se ten člověk podívat na to těma očima toho dítěte, že ten rozvod vlastně je těch dospělých a ne toho dítěte a nikdo jiný prostě nebude mít tu Emu tak rád jako vlastní rodiče, to prostě jako to je tak to prostě je, takže maminka, tatínek jsou vždycky ty lidi, ke kterým dokud žijou, tak vždycky může ten člověk přijít a vždycky ho přivítají s otevřenou náručí, vidím to teď na sobě a doufám, že to jednou ona uvidí i u nás a že tatínek je ve Švédsku, možná zaplať pánbu, že je tak daleko, že aspoň má širší rozhled, co se tohohle toho týče. Vláda teda zaplať pánbu se zachovala, byla hrdinou, byť třeba proti své vůli trošku, nebo to tak nějak přišlo, ale sama říkáš, že prostě, že obdivuješ všechny ženský, který jakoby dají tu střídavou péči. No, vím, no, tak a já říkám, jak je možný, že prostě v dnešní společnosti, ve státě, ve kterým žijeme, ve kterým se prostě lidská práva prostě skloňují ve všech pádech a stavíme se za Čínu a za Tibet a já nevím za co všechno, tak prostě když se dva dospělí lidi rozvedou a mají spolu dítě, kdo vymyslel, nebo kdo si to jakoby bere na triko, že prostě to dítě má zůstat jako s tou ženou? Nebo proč pro Boha ta střídavá péče není první na řadě? Ne, já si myslím, když že to dítě přece chce mámu a tátu, určitě. Nejradši u sebe, ale když to nejde, tak prostě každýho zvlášť teda, ale chce je oba dva, že jo? Ne. Protože jak říkáš, nikdo ho nikdy nebude mít radši než máma a táta, to jsou dva lidi. No, a když to dostane jenom máma, tak už je to jenom jeden člověk a tudíž ho ochudila, že jo? Nehledě na tom, že v tom dítěti jsou obsažený oba ty dva lidi, takže on nachází ty společné cesty k těm rodičům. Každý, a já to vidím třeba na Emě, já tam toho Koreho vidím, vždycky říkám, když se rozvedete, stejně tam toho manžela bývalého budete mít navždy a v situaci, kdy to nejméně budete chtít, jako třeba Emma, když je naštvaná nebo prostě nesouhlasí, tak na mě vrhne ten pohled a prostě jak kdyby se na mě podíval vždycky můj bývalý. Jo. Takže jako to je takový, jenom říkám to kvůli tomu, že v tom dítěti je kus toho druhého člověka. Tak jako když prostě se teda ty dva rozvedou a jsou teda jako nejběžnější praxe je, že teda přiřkne dítě té matce
A dost často se dělá, že otec dostane ten styk upravený tak, že má jednu za 14 dní na víkend to dítě. No. A pak prostě o nějakém budování vztahu nemůže být řeč. Prostě, co to je za nesmysl? Za 2 dny, za 14 dnů prostě skončíte, nutně skončíte u návštěv zoologických zahrad a kina. Jako jo. To prostě opravdu je tak strašlivá nespravedlnost, že to až je divný. A pak ještě další věc, že vlastně ty ženy, které dostanou to dítě do péče, tak vlastně mají v rukách obrovskou moc a obrovskou zbraň proti těm chlapům. A pakliže teda odešel, byl ten muž, ten, kdo odešel z toho prvního manželství, tak se mu můžou mstít a oni to taky velmi, velmi často dělají. Začátek je v tom, že pro Švédy, myslím si, že to tak je, teda tak mi to řekl můj bývalý manžel, ale že po rozvodu dítě automaticky přechází do střídavé péče. Až ve chvíli, kdy bude vynesen nějaký argument proti, to znamená matka je alkoholička, otec je alkoholik, zkrátka něco proti, tak potom se začíná teprve řešit to jiným způsobem. Ale takže já jsem byla postavená před naprosto hotovou věc. Já jestli něco jsem věděla stoprocentně, takže Kore je skvělej táta, že je prostě nejlepší a že jí nemůžu vlastně tím, že si my dva nerozumíme toho tátu z toho života vymazat. To jako, to jsem někde v sobě věděla. Ale Emě byly 3 roky, já jsem Emu kojila asi do 2 let, zkrátka naše to spojení bylo obrovský a strašně silný. A ačkoliv jsem věděla, že ten náš tak nefunguje a věděla jsem, že to neudržím jako do celého života, že to prostě musí skončit, tak myslím si, nebo je to samozřejmě jenom můj názor, že je lepší teda, když už cítím, že to nefunguje, tak to radši střihnout hned a zkrátka Emma vlastně většinu svého života žije v té střídavé péči. V tu chvíli, kdy ta Emma byla u táty, tak jsem věděla v sobě, že ta Emma je v těch nejlepších rukou, v kterých může být. Zkrátka, kdybych si teda poplácala po rovnou, řekla jsem, maminka je ta první, tak tatínek je hned druhý. Já vím, že to Petr nerad uslyší, ale jako tak ty matky to zkrátka mají, jako, že jsme měli blízko u sebe, dlouho jsme je nosili, tak pak je dáme sem a potom je dáme teda tomu tatínkovi a mělo by to být ta první krok. Takže to jsem věděla, že je v dobrých rukou a měla jsem čas na to vybudovat si, aby jsme si vybudovali my dva ten svůj vztah a myslím si, že to je třeba velký plus, jako bejt bez toho dítěte, vědět, že je o něj dobře postaráno a mít čas na to, aby se jako ten člověk zpátky našel, jako i to svoje sebevědomí a všechno, tak jako to je třeba plus toho, tý střídavý péči, že máte čas sám na sebe. No. Když začala chodit do školy tady v Čechách, tak jezdila vlastně, byla měsíc vždycky ve Švédsku a měsíc potom zase tady zpátky a tím pádem ona si ani nepamatuje, kdy nemluvila švédsky, že jo? Ona má vlastně 2 mateřštiny a vlastně ona může kdykoliv celý život přijít za svým tátou, když se dostane do průšvihu, ale může přijít i za jeho ženou, což není její máma, že jo? Ale určitě jí vždycky pomůže. Zrovna tak může přijít za svojí babičkou tam z té strany jako a může na ní mluvit švédsky a pomáhat jí švédsky ve Švédsku, ale zrovna tak bráchu, může přijít jako sem jako za, samozřejmě za svojí mámou, za svojí babičkou, ale může přijít za mnou. Rozhodně ta zátěž jako pro to dítě do určitý míry tam je, ale jestli je pravda, že ty děti si nás vybírají, tak si vybrala zkrátka švédskýho tatínka a českou maminku. A je jasný, že když se ty dva lidi rozvedou, nebo když to nevyjde, tak každý půjde domů. Každý půjde do svého domova. A já to beru tak. Mně se líbilo jedna vlastně taková hezká historka. V první třídě se bavili o tom, kdo co sbírá. Známky, ubrousky a tak dále. Emma dlouho přemýšlela, co sbírá. A potom přišla rozzářeným úsměvem a řekla mi, mami, já sbírám lidi, kteří mě mají rádi. A to se mně strašně líbilo, protože ona opravdu velice pečlivě, když se bavíme o rodině, nebo když se baví prvouce o rodině, tak vykresluje jednu postavu za druhou, takže všichni mají tatínka, maminku a prostě ty dvě děti, možná pejska. A Emma tam teda opravdu kreslí naprosto všechny. To je její táta, jeho manželka, jejich dítě, Petr, Péťa, všichni, zkrátka to je taková, bych řekla, 10členná rodina, jsou tam zapojený i dědečkové a babičky, ale já si myslím, že
Nikdy není dost lidí, kteří vás mají rádi. Jo. To prostě jako to je úplně to nejvíc. Mít co nejvíc lidí, kteří vás mají rádi, to je prostě jako nejlepší. A to ta střídavá péče vlastně jakoby tato dělá, že jo. Jako tam je jedna rodina, tady je druhá rodina.